Strana 42, cvičení 4, přečteme si zadání, vypočítejte. Počítat co? Jo. Pamětné odčítání a sčítání. Tak jdeme na to. 455 minus 36, takže já vím, že si to musím rozdělit. A nejdříve odečíst desítky, potom jednotky. Takže 455 minus 30, to rovná se 400. 25. A teďka ještě minus 6 rovná se 419. Tak, tady už si to nebudu rozepisovat. 857 minus 29, takže 857 minus 20 rovná se, ale stejně si tady ten dílčí výsledek napíšu. 837 minus 9 rovná se. 828. A tady to zkusím úplně v hlavě. 135 minus 17, 135 minus 10, 125, 125 minus 7, bez pěti bez dvou, 118. Tak, to byly ukázky sčítání a teďka odčítání. O, o už jsem přemýšlel o tom dalším. A teďka sčítání 226 plus 46. 226 postupně. Nejdřív přičtu desítky, potom jednotky. 226 plus 40 266 plus 6, 6 plus 12. 272. 272. Tak jenom s dílčím výsledkem. 653 plus 38. 653 plus 30. 683 plus 8 plus 7 plus 1. 691. Já, slyšíte, já si dělám i rozklad v hlavě. 969 plus 22. Takže 969 plus 20 je 900.

619 a teď to zkusíme na sčítání. 465 plus 16, takže 465 plus 10 plus 6. 481. Bezva ještě pro jistotu zkontrolujeme. Máme to dobře. Jsou tady ještě nějaké příklady. Kdybyste si to chtěli propočítat, můžete.